Vážení diváci, viděli jsme špičkovou házenou, děkujeme oběma růstům. Domácí dokázali udržet ponositelnost. Myslím si, že jsme viděli opravdu nejlepší utkání letošní sezóny a budeme držet
palce našim hráčům odvětě za týden v neděli od 15 hodin ve Frýdku místku. Miloši, Marke! Čeká vás první zápas v domácím prostředí, i od soupeřů zní. Dvůr Králové bude ve své domácí hale velmi silný, souhlasíte s tím? Doufám, že to tak bude, protože samozřejmě my naši hru musíme založit především na maximální bojovnosti a kvalitním přístupu všech hráčů do toho utkání a zvláště na obranné činnosti. Historický moment je před házenkáři Dvora Králové, protože poprvé v klubové historii se představí domácímu publiku v extraligovém utkání a také poprvé se představí před kamerami České televize. Po 3 minutách jsme stále ještě neviděli branku, co teď Radim Kulhánek proskočil kolem Radima Kovaříka a dává první historickou branku na domácí palubovce v extralize. Viděli jsme uvolnění s odklepem a zakončení. Uvidíme, jak se nám dál hra bude vyvíjet. Hraničtí se zatím drží. Vypadá to, že ani jeden z týmů si v přesilových situacích zatím nedokáže moc poradit. Velice odvážný průnik Tomáše Galuse. Tam ale stál Martin Voňka, který ho vytlačil. Tak tady dost lacino pustil Bajgar na brankoviště domácího Kulhánka. Je to 7metrový hod. Tentokrát Karel Hracha překonal Josefa Kučerku. Domácí jemně odskakují 3-2. Začínající 10. minutě prvního poločasu. Nic jednoduchého, ale vypadá to, že Dvůr Králové se chce prezentovat hodně tvrdou hrou a chce vlastně svým soupeřům naznačit, že tudy cesta povede hodně těžko. Galus a tentokrát selhal proti Martinu Babčaníkovi. Samozřejmě také vidět, jak Hranickým trochu sebevědomí teď to, ale možná všechno přeruší Daniel Fedor. Důležitá branka, oslabení s pasivitou po dlouhé době. Tak kdo jiný než nejzkušenější domácí hráč by měl v tento moment zavalet k náporu. A je to zase trest. A výborně na druhé straně Babčaník. Důrazně při odrazu. Martin Šadra trefil do levé ruky. Opět trošičku kostrbaté přenesení míče na druhou stranu. Groch už musí střílet. Ale. Nakonec se vydal proti Čadrovi a vybojoval alespoň 7. To je velká chyba jak od Čadry, tak od Diviše, který ho v tom nechal úplně samotného místo toho, aby přistoupil a tu díru mu zavřel. Jo. A Josef Kučerka už oběma mladým hranickým házenkářům domlouvá a radí jim, jak to příště zrealizovat lépe. Velmi silově. Fedor dostal prostor na levé spojce k tomu, aby opravdu razantně naskočil a byť Kučerka měl ten úspěšný zákrok na dosah, končí to gólem. Daniel Fedor se postaral o poslední 2 branky Dvora Králové a táhne domácí útok. Opět Fedor.
Dobře na sebe nalákal obránce a krásným schozením vybíl ke skórování Radima Kulhánka. Zase osovka na Fedora. A tohle to byl Martin Kotík, jeho první gól v tomhle utkání na pravém křídle, levoruký hráč, to je jiná situace než podání Martina Zelinky a Kotík to teď vyřešil suverénně. Teď si nabíhá Groch. Kulhánek hodně razantně nasprintoval do té střelecké pozice, ještě Fierro. Je to 15. gól. Nekompromisní náběh, důrazný zakončení a trošičku štěstí při odraženým míči a za to dohrávka národců do pivota. V tom poločasovém rozhovoru jste měli možnost slyšet, že Fedor věří tomu, že domácí tohle utkání vyhrají. Oni si nic jiného nepřipouští a možná i to je v tomto utkání drží, že se zbytečně předčasně nepoložili. Opět Kulhánek, vysoký výskok, aby na sebe nalepil obránce a přineslo to kýžený efekt, když se dokázal prosadit Martin Zelinka, který čekal na pivotu. Odstranil bednaříka a dokutal míč do branky. Tak další chyba Hranických, bude snaze nahrát na pivota, teď už je tady Karel Hracha a dává gol. To je samozřejmě situace, která ještě domácí drží při životě. Tady vidíte statistiku rychlých útoků. Teď už se nikdo z domácích neukvapil a Karel Hracha si ve vzduchu počkal na to, co udělá Josef Kučerka.